Ty nenápadní lidi byli někteří z nich u zrodu a někteří jako v průběhu stále jsou, nebo respektive všichni. Kdy vznikala největší mezinárodně oceněná kolekce výrobků cukrářské artistiky, což je terminus technicus, protože studenti střední školy gastronomie a služeb Nová Paka vytvořili v průběhu let 2008 až 2020 celkem 21 uměleckých děl cukrářských modelovacích mod. A tato díla následně získala 8 zlatých, 5 stříbrných a 6 bronzových medailí na světových gastronomických olympiádách IKA, Erfurtu a Stuttgartu a na světových pohárech kuchařů a cukrářů v Lucemburku. A to je důvod, proč my tady dneska máme, protože jim za tady tuhle tu skutečnost a za to, že hrdě a nadšeně reprezentují Českou republiku, předáme certifikát a knížku. Takže moc děkuju, že to děláte. Zatleskám vám. A teď bych vám dal slovo, abyste za sebe něco řekli nám o tom, co škola a jak jezdíte a co děláte a tak. A pak už se budeme povídat konkrétně o těch věcech, které jste nám sem přivezli a které nám, a moc za to děkuju, učíte. Tak jestli dovolíte, tak asi několik takových malých postřehů. První věc, my jsme škola, která se zaměřuje na oblast gastronomie, koneckonců máme to v názvu, a jsme školou, která je víceméně tradicí postavená na cukrářství. O Nové Pase se vždycky říkalo, že to je město cukrářů a ševců, tak ševci už nám vymizeli, ale ti cukráři zaplať pambu naší školu tam stále tu Novou Paku reprezentují. No a my už od roku vlastně 52, když se budovalo to novodobé školství, cukrářské školství v Nové Pace, jinak dějiny školy sahají do roku 1885, tak si myslím, že jsme stavili na kvalitní cukrařině a myslím si, že ty generace dětí, které od nás odcházely, byly připravené více než dobře, což je i takový pozitivní rys pro školu, protože my v podstatě drtilo většinu učitelů odborného výcviku, kterou dneska v nejmladší generaci tady reprezentuje Aneta, si vytváříme z našich řád. No a teď k tomu olympijskému působení. No, já jsem jednou na jedné výstavě v muzeu Želenice říkal, takový chudý český Honza vyrazil do světa. My jsme se k tomu dostali v roce 2008, respektive 2007. Jsme byli vyzváni, u nás odborné kurzy carvingu dělal a dělá pan Luděk Procházka, to jméno asi znáte, v té oblasti je naší špičkou. Častý návštěvník Kalařinova v uplynulých letech. On nás tak jako víceméně pokáral, že když viděl, co po škole má vystaveného, že jsme s tím ještě nevyrazili do světa, tak my jsme se tomu zasmáli, brali jsme to jako docela hezký vtip a takový odmot. Nicméně pak nám to začalo tát hlavou, takže v roce 2008 jsme se skutečně do toho německého Erfurtu vypravili s jedním exponátem, který tady od nejpatra níž teď těší, doufám, všechny návštěvníky tohoto nádherného muzea. No a doufali jsme, že si odvezem třeba nějakou plaketu za účast, že jsme byli na světové olympiádě, že jsme se toho zúčastnili jako, řekněme, malá podkrkonošská škola. No a nakonec to byla zlatá medaile, což nás tak jako namotivovalo. Takže za dva roky jsme vyrazili se dvěma exponáty do Lucemburku, opět jsme přivezli medaile. Za další dva roky se konala opět světová olympiáda zpět v německém Erfurtu. Takže zase dva exponáty, další dvě zlaté medaile. No a pak najednou jsme zjistili, že nás v tom Erfurtu navštívili zástupci toho světového poháru z Lucemburku a už nás přímo jako vyzvali, že musíme do toho Lucemburku opět přijet. Takže jsme si řekli, aha, naše sebevědomí mírně narostlo, no a od té doby se v podstatě pravidelně účastníme. No. Takže pan Vaněk to na nás tady prozradil, takže v současné chvíli máme teda 19 medailí. No, doufejme, že ještě nějakou naši děvčata přidají, protože příští rok by měl být rokem světového poháru. Jinak poslední naše působení bylo v roce, teď před dvěma lety, v roce 2020,
My jsme se trošku jako hněvali na to, že Německo to přesunulo jednak z Erfurtu do Stuttgartu, což by ještě tak moc nevadilo, je to jen o kousek dál, ale přesunuli to z listopadu do února, což nakonec bylo nesmírně šťastné rozhodnutí, protože my jsme odjížděli v době, kdy už ten nešťastný virus tady řádil. Nicméně ta olympiáda se ještě uskutečnila a k naší velké radosti děvčata se třemi exponáty tam získali tři zlaté medaile. Takže to byla asi opravdu zatím taková největší radost. No, samozřejmě nás to těší, nicméně je to taková špička ledovce. No, my jsme hlavně rádi tomu, že se nám daří to řemeslo držet při životě. Myslím si, že na velmi dobré kvalitě a že o tu školu je zájem. No a tohle to bereme jako takovou možnost těm talentovaným žákům prostě nabídnout nějakou šanci se realizovat. No. Náklady s tím spojené drtivé většině nese škola, pomáhá nám s tím i spolek rodičů a přátel školy. Teď se do toho zapojil i náš zřizovatel Královéhradecký kraj, který to samozřejmě bere také jako jistou prestiž odborného školství kraje. No, takže ruka k ruce, když se takhle k sobě přitiskne, tak pak se dílo daří. No a hlavně je to zásluha těchto šikovných děvčat, protože my to zorganizujeme, my to všechno připravíme, ale kdybych to měl vyrábět já, tak to nezískáme vůbec nic. No, takže díky tomu, že máme takhle talentovaná děvčata, tak se nám i daří. Trošku jsme se báli toho dnešního ocenění, netušili jsme, jestli opravdu si na něho máme troufnout, protože s námi ještě potkáváme se třeba s velmi šikovnou školou ze Vsetína, tam mají velmi šikovné cukráře, ale oni se specializují spíš na jiný obor, perníkářství, tak jsme si ještě pro jistotu teda zavolali do Vsetína, tak skutečně těch medailí máme. Tobo, můžu vám do toho skočit, nebo můžu navázat? Navažte. To bylo hrozně pěkný, protože když jsme chodili s panem ředitelem tam u nich po škole, tak to fakt normálně valíte oči, tam jsou neuvěřitelné věci, které oni mají vystavené. A domlouvali jsme se, že bychom jim teda dali to ocenění, že mají nejvíc těch medailí, a on takový hrozně opatrně říká, ale já musím nejdřív zavolat do Vsetína, aby si nemysleli, jako, že se na ně jako vytahujeme. Jo. Ale pak podle fotek úplně evidentně jsme zjistili, že oni opravdu dělají tu perníkařinu naprosto skvělou a že tohle je jiná kategorie. Jo. A jenom pro vaši představu, pan ředitel o tom mluví tak jako skromně, jako když voda teče. Jo. Ale třeba do toho Lucemburku jezdí zástupci 75 zemí, jo. A jede tam Česká republika a oni si odsaď odvezou dvě zlatý medaile. A někdy i stříbrnou, a to jsem tady už říkal nevím komu, protože tam třeba je nádherný dílo, když si představíte takový ty obrázky od Žila Verna, jak obří chobotnice bojuje s pirátskou plachetnicí. Jo. Prostě ten kraken v tom moři, takhle ty chapadla na té lodi. A to je velký asi jak půlka toho Pražského hradu. Je to celý tady z těch hmot. Nádherný. Jo. A to dílo dostalo stříbrnou pouze v uvozovkách stříbrnou medaili ze dvou důvodů. Že normálně, jak je tam přelomený ten stěžeň na té lodi, tak někdo z těch porotců vzal lupu a zkoumal tu ulomenou část toho stěžně a zjistil, že to, co je ulomený, nezapadá přesně do toho stěžně, který zůstal na té palubě. Že prostě normálně, kdyby se to opravdu zlomilo a v reálu a pak narovnal, takže by to jako do sebe zapadlo. Ale jim to prostě jako nezapadlo, že jo? To neměl úplně efektu. A pak nepochopili umělecký záměr, že zrovna zde, teď jsem se omlouvám, Aneta je autorkou toho díla. A ta chobotnice, když bojuje s tou lodí, tak přece musí být trošku taky jako poškozená, protože ty námořníci po ní střílejí a tak. No a oni si mysleli, že nemá jako dodělanou kůži, protože ona tady měla šrám, že jo, jak dostala zásah z děla. Takže mezi těma 75 zeměma ona získala jen stříbrnou medaili, jo, protože prostě blbě zlomila stěžení. Nespravedlivě. Tak a já už bych se rád pověnoval tamhle těm věcem, který nám tady pak zůstanou zapůjčený na výstavu.